Na rovince, vole, to musíš ve městě, až to můžu dávat, vole. On nás zabije, kurva. Na 90, vole. Vin Diesel, vole, rychle zbesile, vole. Pičo. To je pičo, viděl jsi to, vole? Je. Oh, ho, ho. Magor, vole. Coutinho. A zabije takový hráče, vole, ty pičo, co blbneš? Ty je Magor, vole. Pičo, to si stojí miliony, ty vole. Jdeš jak blázen, vole. Já už přesně tak, vole. Pičo. Lidi, vole, ty pičo, jako za... Pojď. Jo, vedeme, vole. Už jsme první, vole. Co je čurák, vypínám to, vole.